Litoměřická dílna D65 připravuje další z řady víkendových workshopů. V sobotu 22. listopadu se tady budou vyrábět tradiční i méně obvyklé vánoční dekorace z papíru. Pokud se nezříkáte lepení, stříhání a razítkování, určitě přijďte. Protože organizátoři musí nakoupit materiál, je zapotřebí se na tento workshop dopředu závazně registrovat na facebookové stránce dílny.